Ahoj, vítám vás u druhého videa na mém kanále. Dneska to bude video z Case Opening a je to taková hra, Case Opening hra. Kdo neví, co jde, je to, můžete to znát z CSK, můžete to hrát i online. Tohle zrovna není placený, jo. A, pardon, je tady vlastně otevíráte casey a to je všechno. A já už tady mám takhle zbraně vytočený. Otvíráte casey vlastně a jaká zbraň vám padne, tak ji budete mít. Ukážeme si to, dáme open case a točí se nám to, točí. A co máme? Ten revolver je hnusnej. Já hraju globalko a 1.6 a s revolverem nehraju. Revolver, prostě mě s ním nejde vůbec střílet, jo. Ostatním fakt jo. A ale mě ne. Ty vole, co to je? Dobrý. Máte tady víc těch case. Máte tady i nějaký mapy nuke. Tady máte fakt téhle zbraně. Dám si třeba tuhle case, jedno tady, už pak máte víc těch zbraní v těch caseách. A jo, ne! To, ty vole, já mohl mít M4. Já mám, teď už mám ty zbraně a můžu je takhle za 15 dia prodáme. A takhle je můžeme vlastně prodávat. No, best gold, tak to prodáme jen tak. A moje nejlepší zbraň je tohle za 573 dia a dá se to prodávat a vlastně jen tak, že dáte delete a vám se to prostě prodá. Jen tak. A pak tady máte, kolik to stojí euro, 57 euro to stojí. A vidíte, a je vlastně můj, že jsem golden 2. Jo, a budu mít další rank. Kdybych prodal tohle, tak už to mám. Ale já to nechci prodat, jsem retardovaný. Mám motýlka. Tyhle 3 knifey mám. Nebyly 4? Jo, 4. Nevím počítat. A vlastně máte jackpot, což já si rychle tady to nahraju. Já vám to stopnu a nějaký zbraň si nahraju a pak si to ukážem. Do řiti. Já si to stopnu. Lidi! Mám nový rank! Jo! Super! Já si to odkliknu a jdu vám to ukázat. Jo! Gold Nova 3. Loadím. Mám už tady teda tyhle zbraně, jsem si vzal. A tady, když dáte kasino normálně a dáte jackpot a tady se vám objeví tohle. Co s tím? Dáte si tady easy, medium, hard, very hard, impossible. Já si dám něco kolem easy a nahážete sem zbraně, aby se vám to pěkně naplnilo. A dáte add items a start, jo. A můžete na to klikat, nemusíte, jak chcete. A oni se vám tam budou postupně objevovat ty zbraně. Pak vám to udělá takový jackpot, že vám to vlastně ksicht, třeba váš, a vy vyhrajete všechny zbraně. Ještě tam jsou růžové zbraně. Toho kanloka jste tam nemuseli dávat. No nic. Pojď. No tak já tam nejsem zatím ani jednou. Pochybu. Ne, jednou. Věděli jste, teď zase podívejte, ten můj ksicht tam vždycky. Ne. No, takže to vyhrál tenhle. Prohra, já vím. Ježiši, já už natáčím hodně docela minut. Jo, takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, komentář pro další video, klidně sdílejte a čau. Jo, čau.